Já ani neumím popsat, jako. Můžeš ukázat. Ne. No. To je zapeklitá otázka. Dole. Hrozně baví, když je holka nahoře. Asi, když jsem nahoře. Ze zadu, koníček. Ze zadu a na koníčka. To mám rád. Koníček. Já jsem hrozně dlouho s nikým nespala, takže já nevím, jaký jsou pozice, jo, ale... Asi nahoře. Nevím, tak na koníka. Asi ze zadu. Ze zadu. Ze zadu, asi, no. Na pejska. Na pejska, hop. Hop. Ze zadu. Jsi ze zadu. Ze zadu. Za zadu, za vlásky tvrdě a bez lásky. Tak, tak to mám. Bez to je o to, o zeď. Oj. Na stole. Ne, jak se jmenuje, a můžete jako popsat? Ze zadu a ještě, když tě jako zalehne nohou vlastně. To se ne, já nevím, jak to popsat, to je jedno. Nohy, úplně takhle. Tak. Tady, ty jako ležíš, on tam dá vlastně nohu. Asi nemám nejoblíbenější sexuální pozici. Asi nemám. Prostě mám rád sex. Když má masakr nohy na mě. Leží na zádech, nohy na mě. A je mi otevřen. A to vzdušná. Jak se to jmenuje? Bo? Jednoznačně na Supermana. Superman, jako svině. Ale asi ty klasický prostě, no. Čím, jak se jim říká těm, vole. Asi ta klasická misionář. Misionář klasické a ze zadu asi na to takový. Misionář. A spíš dole. Všechny. Všechny. Já jsem šel ochuť. Hlavně ať je to tam. Je to jedno. Hlavně ať je to rychle za náma. Asi když ležím a ona je nahoře na mě. Na koníčka. Ze zadu. Ze zadu. Že asi ze zadu? Ze zadu. Ze zadu. Asi doma je ze zadu, no. Asi ze zadu, jakoby... Žek. Asi ze zadu. Tak pořádně slepneš, že? Ze zadu. Mě by hodně nějak všechno, ale klidně ze zadu. Asi ze zadu. Já se na ní nemusím koukat a nemusím mít nějaký velmi silný mužný výraz a vypadat jako alfa samec, takže ta pozice tomu vybízí sama. Asi pejsek. A nebo když je jako na tobě, no. Asi holka, když je na mě? Ne, asi když jsem nahoře, je to takový ten nejlepší. Na koníčka. Když je nahoře, holka, to mám asi rád, fakt nebo zvlášť. Nevím, je toho víc, co mám rád, to se taky nedá říct jako nejoblíbenější. Jo. Prostě sex obecně asi dobrý. Nejoblíbenější. To je podle partnera. Když je to s dobrou holkou, tak asi na pozici nezáleží. Asi když je holka nahoře. Si zkoušel všechno ze zadu. Ze zadu. Když mám pohody. Já mám rád, když jsem dole, když holka umí to postarat. Jak vypadá pohoda? Tak lehneš si a nemusí se o nic starat. Asi když jsem nahoře, tak je to taky nejlepší. Asi misionářská, je mi to jedno. No já jsem zatím zkoušela tady misionář, myslím. Takže jako ještě nemáme tolik zkušeností na to, abych to mohla říct. Ne, no, všechny jsou dobrý. No, ze zadu. Ze zadu. Všechny. Záleží, holka od holky, ale záleží, no. Ty jo, nemám, to fakt záleží na náladě, to je po každý jiný. Zezadu. A když se s ním pohraje, no. To je prostě, když tohle holka umí, hele, tak má jako hodně velký bonus. Asi zezadu. A když je holka nahoře, no. To ti řekne každý klub. Ležím, určitě. Jako, asi to je oblíbenější, když jsem dole. Misionář. Já nevím, každá má něco do sebe, třeba zezadu je to hodně takový jako tvrdý a hodně jako vizuální, že to je jako pastva pro oči, pak jako když jste si blízko, že jo, tak je to zase takový intimnější, takový víc jako dělání lásky než utání, že jo, a prostě já nevím, já mám rád jako sex na všechny způsoby a všechno je dobrý, myslím si, že je dobrý to jako dělat na ty všechny způsoby, ať je v tom jako rozmanitost.